Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dnes se podíváme na jeden starší box, a to na box Pacific Paramount 2000 ve variantě Jewel Collection. Jewel Collection, takový nějaký kdyby drahokam nebo šperk, co to vlastně znamená, sám jsem nevěděl a hodně těžko jsem hledal, co se v boxu nachází. Na stránkách prodejce nebo i více prodejců jsem našel pouze, že v balících je vždy jedna Emerald Parálka a potom nějaké inzerty, ale když jsem našel jedno takové zapadlé video na YouTube, tak tam jeden sběratel otvíral tento box a měl vlastně balíček plný parálek Ruby. Takže tam byly všechny parálky Ruby a jedna parálka Emerald. K tomu tam byly inzerty a ještě další parálky. Tento box jsme otevřeli na dovolené spolu s Davidem Šránkem a Milanem Jarošem a sami byli překvapeni, co se tam dá najít. Nicméně tam 24 balíčků po 6 kartách, takže box plný parálek za cenu nějakých necelých 2,5 tisíce. I kdyby ty parálky byly slabší, tak prostě za 20 Kč můžete dát ta lepší jména více. To se prostě vyplatí otevřít. Já jsem byl sám překvapen, že to takhle plně a že ti prodejci to více nevyzdvihnou, protože ten box by podle mě zmizel hnedka. Kromě těchto Emerald a Ruby parálek, a tam je ještě speciální holographic Emerald parál, což vlastně nevypadá moc zeleně a připomíná to Ice Blue parálky. Sběratelé Pacifiku určitě ví, jak je kolikrát těžké poznat parálky ze starších Pacifiku, kde se vlastně lišila jenom barva té ražby. Byly třeba grey, dark grey, silver. A na skenu to nelze poznat skoro vůbec a na kartách to není napsané, takže je to kolikrát taková mravenčí práce. Nicméně, box celý parálek jsme si nemohli nechat ujít a tyhle holographic green parálky jsou limitované do 99. Sami uvidíte, kolik jich tam budeme mít. A pak tam jsou tři typy insertů Ice Advantage. A ty jsou 2 na 25 balíčku, takže by měly být 2, ale nejsou garantované. Pak Ice Alliance jsou 2 na 37 balíčků, tak uvidíme, kolik jich budeme mít z těch 24. Personal Best je 1 na 37 a největší poměr mají lapačky. A Glove Side Net Fusion, to je 1 k 83, to je taková die-cut karta ve tvaru lapačky. Samozřejmě ročník 2000, to nejlepší možná jména, Hašek, Jager, Prodor, Roa, Forsberg, Iserman a podobně, takže pro nás, kteří jsme v této době vyrůstali, je to úplně nostalgická série. Jsou takové světlé oproti jiným Paramountům, ale nicméně jsou to furt povedené karty. Jdeme se mrknout, co všechno jsme z tohohle boxu vytáhli. Jewel Collection. Zubní škaredy, jo. Karty jsou škaredy, boxy škaredy. Karty jsou škaredy. První, jo. Jsou světní boxy domácí. No, balíčky jsou ještě horší. To je nějaký zdeformovaný Marty, ty. Jsem někdy učil s Photoshopem, ty první. Já se tam nevíde. Na mě neby být slepený, co jsem otvíral hobíčka. Doufám, že to tak bude. Ty krása, hezký. Mark Messier, takže v každém by měla být jedna emeraldka a zbytek měly být red parálky. Ty bomba. Sláva Kozlov. Mike Rich. Mike Richie, Matt Sundin. Steve Ručín a Sergej Genčer. Tak to je bomba, no. Karty si velký pěkný, jednoduchý, designově. Jako na divo vypadají než... No, no. To se líbí, že jsou čistý. My jsme začali vždycky, že ty pacifiky dělali všechno takové jako mladší nebo spíš fotka a jen ta ležba, a teď jsou takový... Dobrá emeraldka. Emeraldka Dominátor. Vlastně to nejde úplně není, ale trošku na sebe přijímal ty karty. Tak to je nádhera. Za ní hned Chris Osgood, budoucí parťák. Na redce Dom Cloutier, takže brankářský balíček, který narušuje Matt Johnson a Adam Oates. Tak to je ale nádhera. Jako to jsou vypadá velký, to je bomba. A jmenuji se Peter Folberg. To jsou jména. Jo. Langenbrunner, Jeff Faison, Eric Lindros, výslovnost? Miracle? Normal Miracle. A Salo.
Právě vidím, že už je to karta pro Thrashers, ale ještě Gresu. Atlanta, no jo, jo, Gresu, Detroitu. Další bomba. No, takže tak ten dobrý normálníko, který třeba to bylo, ale to byla první karta. Red H a tady máme Limit. Rick Tuckett. Do 99. A teď nevím, jestli je to Ice Blue, bych typoval podle Rushby, ale tam byl nějaký Holoview Green Parallel, limitované. By mohla být ona. Jason Klimor, Mark Recky, Anson Carter a Wade Redden. Holographic Green Parallel. Tak, další paráda na emerace Mike Morano. To je bomba. To tím dobrý jméno. Igor Larionov, T-Shields, Theo Fleury, paráda v dresu All-Star, Byron Defoe a Damon Lenko. Milan Ryčkovi, který něco vytáhá. Tak já tady mám na Green Parallelce Steve Eisenera. A teď teda pojedu odzoru, protože tam něco je. Jerzy. Nikolaj Kepulín. Nebo podpis. Beto Glow, Beto už červavice. Glow. Thornton. Pak tam máme Linden. Forbes. A... Glow Signed Fusions. Tak. Je to, je to. Kavice. Pittsburgh Penguins. Slej. Hezky. Barso. Barso. Mm. To je mnámka. Jsou na 83. Ty je tak. Je na 83, no, parádička. Takže není garantovaná. Super, super. Ty je tak, že bude Lalin nebo Bál. Bál se lepší jméno. Ale oni jsou super stavy. Tady ty si hrozně špatně znáš. Tady bývají vzadu takhle. No, jakýkoliv tady ten IT Pacific, to bude super. Paráda. Dobrý. Jakože retail box. Je neuvěřitelné. Máme první slabší jméno na zelené. Jim Hackett. Ale řekl bych, že slabý. Brankář. Je to Beránek. Máme otočený Berta Hala, nevím, co to se znamená. Akorát, že je otočený. Doug Wade, Miro Šatan a Matthew Bernovi. Je to zrákní trh lepší jméno. Je to The Cat, Felix Potvin. Tom Pouty, Darcy Tucker, Joe Neuwendijk, René Corbett a Martin Straka, paráda. Česká stopa. Green Chris Drury. Já jsem to nechtěl odkrýt! Dobře, tak Marie na redce. Odkryl z karty. Jerome Iginla. A Inzertu. Ice Advantage si myslím, že to je. To je pár pěkná. Na začátku kariéry. Jo. Na karta. 25. Tak je tam Mike Richter na redce. Samsonov. A Jones. Ráda. Brandon Shanahan na green. U Emerald. No. Viktor Kleslov, Bobby Hlík, rookie, David Leguán. Jsem vlastně jediný nováček. Jeff Sanderson a Dallas Drake. Zajímavé jméno na Emeraldce, ale má bohužel ohlý rožek. To je díky Pálfi, ale to poškození tady je docela. Okay. Škoda, no. Ray Whitney, Brian Rolston, Pavel Bure, pro Matěj do sbírky. Za ním brácha, ne? Valery Bure a bratranec Rick Tuckett. Stříček. Rick Tuckett. Letec John Leclerc na Emeraldce. Scott Nelumby. Nováček, rookie. Maiden? Uhláček do ruky. John Madden. John Madden. A pod ním je, no. Svatý Patrik.
Pikrova, Steve Flick a Sergej Brzin. Máme roce Petra Sikru a potom mám limit první z 99, Steve Shields. Ještě tam jsou dvě ty. Holoview, Emerald, nebo Green, Mats Lindgren, Chris Cherios, Rick Morris a Iron Man. Paráda tím. Nádhera, no. Chci mi to ani tak. Já mám na Emeraldce Kýta Tkačaka. A mám tady další limit. Je to Scott Mellenby. Pěkný. Eric Brewer. Jerome Iginla. Sami Kapanen a Jani Perol. Myslím, že máte finální na řadovku. Žádná base, to je nuda. Vincent Le Callier. Emeraldce. Píháš kapis. Já vím. Nevím, že líka. Brunet. Jonasky. Ale Polterface. Dumont. Ruky. Ruky, ano, správně. A... jdeme na rověc. Ice Alliance. Karta pěkná. Není to špatný, ale to bude ještě z Otavy, ne? A v pozadí má logo Thrashers, no. Jo, ano. Mm-hmm. Ježiš, tam je... Tam je nějaký pol! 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 Se schoval. Pěkný, jo. To je dobrý, že taky není nějak to. Tyhle ty bývají jakože. Jo, jo. Alexi Jašin, jo? Jo. Je ze Štýmpl. A teď tu máme další parálku a to si myslím, že bude teda Ice Blue, to je bez limitu. Vyní na Cavalier, takže těch prostě ty, nabušeně, ty, no? Ty duhy z těch Pacifiku jsou úžasné. Na rozeznání, že? A počkejte, že vám to naskenujem. Joe Sakic, Arthur z Irbe a Igor Korlev. Díky, já se to nevěřitelný prvnit. To už ještě nekonečně, ten Mexik. Damien Rose. Znovu teda za Atlantu v dresu Otavy. Emerald. Tady Donald Odet. Mike Watt. Damien Rose do třetice. Gia Bear. A Guard Snow. Tady brankářů. Já tady mám jedničku draftu na Emeraldce. Já jsem si děkoval Čuk. A to ještě ne. Tak je Štefan. Jarek Zubrus, Jim McLean. McLeary a poskladám na cenu. No, Vincent McLeary, jo. Další nováček, Botterill a Konovalčak. A to ještě bylo jako na začátku kariéry, měl osmičku. To je pár zápasů. Na Cavaliere. Na to jako jim psali v průhoky, že to na něj brc. To se ale trošku. Jsme staří, ne? Ještě jsem si to pokoval. Je to dobrý nováček. Talent. Jeremy Rovnik, ten se dám Tkačakovi za ten Phoenix super super. Martin Ručinský, Brian Leach, Keith Primo, Eric Days a Donald Brashear. No, tam je ten. A ještě tam máme nějaký balíčky. Vinny Denfus. Sergej Krivokrasov, Daniel Alfredsson, Tému Selený, super. Jocelyn Thibault a Matthias Ölund. Sergej Merezin na Emeraldce. Je otočený Victor Schott. Jo? Magnus Arvidsson, Keith Tkačak, že to nebude tak, jo? Je to škuba, no? Orsák a Radek Bonk. A Emerald, Petr Bondra, pod tím je insert s krásným logem. Kdo to je? Doug Waite. Bill Green.
Ty Eisner Alliance, ty jména jsme asi nechytli úplně z těch nejlepších. Jochen Hecht, budoucí hráč, velký rukíčko. Kujo, bývalý hráč. Matt Cannon a Olaf Kelcik. Super, nevím, co jsem skupný to. Taháš ty inzerty z toho. Já Emerald Yannick Kevold. Mám teďka Cliff Rowning a mám tu insert a odkryl jsem krásně jméno. Šetrně. Je to Brandon Shanahan. Máte, nevím jak se jmenuje, Ice Advantage. John Leclerc. Kam koukáš? Jonathan Girard, rookie a Ronda Tagna. Poslední balíček na Milan. Emerald, ne, PK. Pak tam někdo je. Ale dáme si něco Hejduka. Je to Hejduk. A my si dáme Zedníka. Ruslan Salej. Zalej. Za Hejdukem je opět jednička. Štefan a... Jarovský. Jager. Jarouš. Pěkný zakončení. Super. Tak to je bomba. Neskutečný bomba. To je bomba. Tolik máme červených paralelek. Čili tam je radu ještě. To vypadá fakt desně. Takže červené paralelky, zelené emerald paralelky. Ty jména tam byly jako super Bondra. Spíš začátku. Rony, Štefan, Jašin, Le Cavalier, Kaček, Seeker, Leclerc, Paul, Fish, Nehen, Drury, Potman, Kit, Eisenman, Modala, Halon, Forsberg, Hašek, Messier. To bylo extrémně. Takže jdeme takhle Hašela. No a těch insertů taky bylo víc, než jsem čekal teda. Tohle je na 83. Krásný, pevný die-cut insert. A i sanovaný ty čty byly vlastně dvě k 25. Takže nejsou garantovaný, ale měly by být dvě. Ice Alliance. Ty nevím, jsou myslím jen dvě k 83 nebo 37, no tak nějak bude, takže taky není to úplně. A tři ty limity jsou vůbec, já nečekal, že vůbec. No. Jako ten nána nejsou úplně top, ale i tak dobrá rektaket Steve Shields a Scott Nambi. Jako z tohohle ročníku limitovaná karta 99, to je paráda. A ještě tady ten, myslím si, Ice Blue na Cavalier, je super. Tak já jsem úplně nadšený, prostě box plný paralelek, žádné řadové karty, i když ta cena těch rubí může být trochu nižší, tak furt to jsou paralelky, které se velice špatně schání a ta lepší jména na nich mají svoji hodnotu. Karty z tohoto breaku se objeví zároveň s tímto videem na našem webu absolutecardcollector.cz, objeví se v sekci tržiště, kde je můžete koupit spolu s dalšími 75 tisíci kartami, které máme v nabídce. My si dáme soutěž, kdy v každém videu můžete soutěžit a pokud správně odpovíte na můj dotaz v komentáři, získáváte jeden hlas do slosování. Tento měsíc soutěžíme o Blaster SP 2020-2021 a soutěžní otázka zní, který ročník z Paramountu od Pacifiku se vám líbí nejvíce. Vyšlo jich pouze pár, tak si na to dejte pozor a mrkněte se, které se vám líbí nejvíce. S klukama jsme na tom taky polemizovali na dovolené, tak mě zajímá váš názor. To je mi vše, já se na vás budu těšit u dalších videí a mrkneme se ještě na nějaké breaky z dovolené, už tam toho moc nezbývá a mám tady ještě break lastikových SPAček a spoustu balíčků, až se tam i nějaká další videa a na víkend se těším na 22 minut s novou kamerou a obsah už mám nachystaný dlouho a vím, že se na to těšíte, takže doufám, že už to dotáhneme. Nezapomeňte dát odběr a like na toto video a já se na vás budu těšit zítra. Ahoj!